Čaute, já jsem Jarda Holáň a na začátek jenom malinkou pozvánku, říkal jsem to už včera. Budeme pořádat Code Retreat, to se koná každý rok, kdo budete mít zájem. Mnozí z vás tam už chodili, někteří to organizovali a někteří to přivedli do České republiky. Kde je Marian? Nevidím. Tam vzadu. A jsem rád, že tady zazněly věci, jako je čistý kód a TDD a dobré pojmenování. To jsou věci, prostě, které se tam probírají. Už tak slajdy jsou, odkaz najdete v tabulce. Tak, tady já budu povídat o... Takhle, Vítěz tady dneska ráno mluvil o AI nástrojích pro vývojáře. To bylo ráno, teď už je odpoledne, doba postoupila, všechno se vyvíjí, jo? Je to zase trošku jinak. A já budu mluvit trošku o budoucnosti. Ty věci, o kterých budu mluvit, ještě neexistují, ale ještě jsem si dovolil malou vsuvku. Tady zaznělo ohledně jakoby oprávnění, že v některých firmách se to nepovoluje, tak pokud půjdete na stránku, to, co tam mám, ten settings copilot, tak můžete odškrtnout, že nebude používat váš kód, jo, GitHub. GitHub for organizers, je to by default, že se to nezdílí, jo, a tohle se dá jako taky zrušit. Jsou tam ještě o tom odkazy v privacy, že se s tím dá pracovat. Tak. To, o čem budu povídat, vychází hodně z této stránky, z GitHub Next. Já mám takový rituál, že jednou za měsíc tam vždycky kouknu, abych si podíval, jaké nové projekty přibyly. Je to vlastně, je to vlastně více projektů, oni tomu říkají Copilot X, za to X si můžete dosadit cokoliv. Jo? Může tam být nějaké Copilot for pull requesty, for test, command liney, dokumentace, security, prostě spoustu věcí. Těch projektů je tam teď, myslím, asi 18. Mají to krásně rozděleno, že některé jsou, jak je to tady vidět, že to jsou teprve jenom nápady na obrousku. Jo. Některé se teprve jakoby vyvíjí, se nad tím přemýšlí, na některých už se maká. Jo. U mnoha z nich jsem na waiting listě a některé už jsou produkt. Jo. Produkty už jsou třeba známé prostě Copilot. Jo. Ale to není všechno. Jo. Oni těch věcí dělají víc, které rozšiřují. A já jsem z toho vytáhl pár, uvidím, co stihnu, nemusím projít úplně všechny, co jsem vytáhnu, co mi z toho zaujalo. A zkusím to trošku přiblížit. Obrázky, co tady jsou, tak jak jsem říkal, jsem na waiting listě, nepoužívám to, takže jsou použité z těch stránek. Tak, jedna věc je, že vám může nějaký ten Copilot pomoct s pull requestama. Máte nějaký pull request připravený a teď k tomu nechcete psát, že jo, popisek a vůbec nějaké detaily, tak mu takhle tam dáte nějaké tagy, jak jsou tady vidět, sumary, odkaz na nějaké issue a detailnější jakoby průchod. Nakonec, že jsem se tam přidal, že vám tam může udělat nějakou básničku. Jo, když to takhle potom uložíte, tady je pěkně vidět dole, že se objeví očička, jo, že Copilot, je tam napsané, jo, Copilot na to koukne, něco s tím zkusí udělat a potom vám vygeneruje něco takového. Jo, nemusíte si nic udělat, no prostě projde váš kód, vygeneruje vám ten popis, jaké jsou změny, no a na konci máte nějakou tu básničku. Tak, další možností je návrhy s testama. Zase máte nějaký svůj pull request. Tady v checks vidíte, jo, že vám třeba navrhuje, že Copilot jakože tam ještě má nějaký nápad a může vám navrhnout vytvoření nějakých testů. Jo. Tak se na to kouknete, tady vidíte, že vám něco tady k tomu, že tam tady chybí nějaký test. Jo. A on vám to navrhuje, jo, tady ten testík udělat, si to odkliknete, že to chcete, no a takhle potom máte vygenerovaný test. Myslím, že ho tady mám ještě na celé stránce. Jo. Vy jste neudělali nic. Jo, jenom jste to odklikávali, jo, že s tím souhlasíte. Tak, jestli vám něco vezme práci, tak je to tohle. Jo, protože tohle je řešení issue pomocí AI. Jo, je to asi, myslím, nějaké myšlence nebo nějakém prototypu, jo, ale mně se to strašně líbilo. Představte si, přijde vám zadání. Jo, máte něco udělat, nahradit TensorFlow with PyTorch. A teď nevíte, jak na to. Tak mu tady do chatu napíšete PR bot, napiš mi how, jak bych to měl jako řešit. Jo? A ono vám, zase tady vám hodí očička, jo? A on na to koukne a po nějaké době vám vygeneruje prostě nějaký postup, jo? Jak byste k tomu mohli přistupovat. OK, to je fajn, ale jo, tady vám ještě dokonce na konci píše, zkuste napsat jako suggest a on vám zkusí
navrhnout přímo řešení. Jo? Tak to tam připíšete, to už chvilku trvá, to už je nějakou další dobu, jak je tady vidět nějaký progress bar, postupně vám generuje nějaké soubory, něco už je, jo? A postupně nějaké komity, jo? A navrhne vám prostě řešení. Tady vám píše, že by to mohlo pomoct, jo? Ale nemusela, tak by the way jsem vytvořil pro tebe pull request. Jo? Máte ho tady, jo? A máte pull request a na začátku byla jedna věta s zadáním. Vy jste nic neudělali, jo, jenom to manažerům neříkejte, protože potom to musíte zkásnout, že jo, že to byla dlouhá práce, jako to. Jasně, jaká bude kvalita těch výsledků, to už je diskutabilní, jo, potom, jo, ale může to pomoct třeba k nějakému prvnímu, nějakému prototypu, nějakých věcí. Ale tím se tam prostě pipeline, kterou já tam mám. Jo, jo, asi to se pušne, jak říkám, mám obrázky, nemám to zkoušeno, ale to jsou spíš vize, jak by to mohlo fungovat a na čem se pracuje aktuálně v GitHubu, jo, na těch věcech, jo, že to není jenom kopilot, je toho prostě víc, jo. Tak, další věc je, můžete dělat inteligentní review za pomoci AI, jo, někdo vám pošle nějaké review, hele, a tam si řeknete, hele, já tomu nerozumím, popiš mi vlastně, co tam vlastně v tom pull requestu je. On vám tady se vygeneruje nějaké odpovědi, jo, zase v nějakých souborech, nějakou dobu mu to trvalo, jo, není to asi hned, takže to fakt jako analyzuje. A jo, to byl jako popis, a teď ještě mu můžete dát, že review, vytvoř nějaké review, a on vám prostě popíše nějaké možnosti, vy, jestli s tou věcí souhlasíte, tak ji prostě pušnete jako komentář. Tak, další věcech, abych tam přišel, tak jsou třeba copilot pro command line. Oni tam mají nějaké tři tagy, a já takovou ukážu. Jeden z nich je, když napíšete dva otazníky, tak vám, a jo, chcete něco udělat, tak je to jakoby obecný přístup, jo, jakože nějaké věci, třeba vypíš mi seznam všech JavaScript souborů. Zase on nad tím pracuje, jo, nějakým způsobem nad tím přemýšlí, a je vám to vyhodí, a vy ještě tady dole můžete doplnit další, jo, nějaké podmínky, že to chcete třeba ještě něco rozšířit, jo, ignore třeba node modules. Jo, tak on vám tady přidá, tady vám potom píše, co udělal. Jo. Vylistoval a udělal ignore no modules a tady vám píše, co se vlastně má stát a ještě vysvětlení, co to znamená. Jo. Takže takhle se s tím dá pracovat. Mají tam v plánu přidat, nebo už přidali tři tagy na běžné věci, potom specialitky pro Git a specialitky pro GitHub command line. Copilot pro docs, to je asi... To není úplně tak novinka, protože samotné ChatGPT vám generuje hodně taky třeba dokumentace, ale co mně se tady hlavně líbilo, jo, tady si potom můžete vlastně mít dokumentaci nad, nebo můžete si povídat, že jo, vlastně ze svojí dokumentaci nad vlastním projektem, ale co mně se hlavně líbilo, zase to potom rozkliknu dál, že tady si můžete nastavit úroveň, jakou chcete tu dokumentaci mít. Jo, to mně přijde úplně super, že jste nováček, jo, nebo pokročilejší, jo, znáte už ten materiál, už víte, o co se jedná, a jestli chcete jenom něco stručného nebo složitějšího, jo, tady mám nějaké další možnosti. Jo, tak se to tak nějak přepíná. Tak. Další věcí je, že na čem tam pracuju, co mi tam zaujalo, je vizualizace Codebase. Jo, máme rádi, když vidíme jako i z jiných pohledů ty věci. A co tady bylo třeba pěkné, jo, tady třeba vztahy těch nějakých souborů vůči jiným, jak jsou navázány. Ale tady třeba jsem vytáhl ještě tohle, že vám to ukáže. Třeba vidíte soubory s posledníma jako změnama, jo, které se třeba mění nejčastěji. Máte takový jako pěkný big picture nad tím. No a tady třeba jsem ještě vytáhl další, že vidíte, který má nejvíc změn třeba, jo, na čem se nejvíc pracuje, jo, takže zase máte takový pěkný náhled. To já myslím, že tohle bude pěkné vizualizace, až to bude jakoby v provozu. No a jinak těch věcí je strašně moc, co mají, jo, některé jsou právě jakoby v různých návrzích, jo, já jsem jich tam našel nějakých 18, mám pocit teďko, a něco jsou už jako hotové produkty. Za mě všechno, děkuji moc.